ještě jednou ahoj. Ještě dneska budu dělat jedno video přes kameru, potom už budu točit videa přes Evermedia, LiveGamer HD. A dneska si ještě ukážeme jedno takové menší srovnání. Píšu takový stručný článek na svoji stránku a rozhodl jsem se, že tam nebudu jenom vypisovat rozdíly mezi grafickým zpracováním Battlefield 4 na Xboxu 360 a na Xbox One, ale že si to rovnou i ukážeme. Takže dneska jsem zatím ještě dal kameru na stativ. Tak nejprve tedy Xbox 360. Takže si dáme multiplayer, najdeme si nějakou mapku. Tady to půjde celkem rychle. Na Xbox One už to je pomalejší, bohužel. Že zatím asi není tolik ani těch, není ani tolik serverů, ani lidí, co nejspíš Xbox One vlastní, takže tam je to už trošičku horší. Nicméně věřím, že se taky připojíme celkem bez problémů. Tak. Až se tam teda načtem jednoho krásného dne. Aspoň teda doufám. Krásná obrazovka. Tak, super. Tuhle mapu mám rád, mám celkově rád ty mapy, které jsou takhle prosvětlené. Pochybuju, že najdu tu samou mapu i na Xbox One. Tomu nevěřím, no ale uvidíme. Na Xbox One ještě Battlefield 4 nemám spuštěný, nicméně tam je to velice rychlé, takže v tomhle tom ohledu bych se ničeho nebál, že to bude trvat nějakou dobu. Tak, tady ještě vidíme v tom úvodu takové to dokreslování těch textur, nicméně je to podobné i na Xbox One, ale už ne v takové míře, že by to trvalo takhle dlouho, než se ty textury vykreslí, než se vlastně donačtou, no uvidíme, jak to bude dlouho trvat, nicméně takhle se můžeme podívat na to okolí. Zrovna online asi není to nejlepší, na čem si ukazovat nějaké to grafické srovnání, protože to budou asi velice brzy mrtev. Ale nicméně trošičku jenom na tu ukázku. Byl bych opravdu rád, kdybych našel ten samý server i na Xbox One, nebo ne, respektive ten samý server, ale hlavně tu samou mapu. Ale jak už jsem říkal, o tom dost pochybuji. Tak. Zkusíme někam doběhnout, tak se tady do toho dopadám tím X-kem. Určitě někomu hodně ublížíme. Tak zkusím doběhnout, pokud to přežiju. Aspoň tady k tomu ohni. Tak. To je sice, nevím co. No tady se asi něco zřítilo, nejspíš a letadílko. Tak, takhle tady třeba vypadá ten oheň. Takový ten kouř, ten je tady také znát. Takové to mlhavo. A ještě si ukážeme, pokud se mi to zadaří, i když to jsem si asi nevybral nejlepší tu. No i když já to můžu ukázat i na tomto. Tady takhle taky vidíte ten ohýnek. Tak. Samotná destrukce by se asi nejlépe by byla vidět, takže jak říkám, není to nejlepší na nějaké porovnávací video. Tak, nicméně já bych se zkusil, jestli se tady napojím na nějakého experta, co má tank, tak ne. V týmu ho nikdo nemá. Tamhle ten expert, co pak ten tam dělá s tím? A, mistři tady, no tak. Ten mě ještě málem pořešil. Oj. Tak tohle nevypadá zrovna na zajímavý souboj, že bychom to zkusili. No, tak aspoň si vyzkoušíme konečně to, co chci ukázat. Tady ho vlastně vidíte, jak vypadá samotná ta demolice té budovy. Ještě ho zkusím nalákat. Co tam ten expert dělá? No, tak on ten tam má taky to. No to snad není pravda, jsou experti. No nicméně, tak opět mrtev.
A tak ten kouř, tohle to všechno jsme si ukázali. Takže si myslím, že v tomhle tom ohledu, a tam se nechci respnout, to by bylo pěkně daleko. Taky jsem si mohl konečně už to RPGčko, no to už je jedno. To, tam je další ojínek, tak. Tam zkusíme. A, tak jsem ani neťuknul. No, takže takhle vypadá tedy grafika na Xboxu 360 a nyní si přepneme na Xbox One. Tak. Já tam ještě nejsem ani přihlášený. Ale. Konečně. Zapneme Xbox One, zapneme hru. Zkusím najít nějakou tu mapku. Jak vidíte, to zapínání je celkem rychlé, samozřejmě není až. Možná by někdo čekal, že to bude ještě rychlejší. Není tomu tak. Tak. Zkusím se někam připojit. Tohle ta mapa zrovna nejde a to je ta, co jsem chtěl. No tak, místo velitele teda opravdu nechci. Tak, to ještě celé projdu. Tahle ta mapka by nebyla vůbec od věci. Celá rád bych ji našel. Takže se o to pokusím. A nebo se prostě někam připojíme. Takže já si otestuju všechny servery. Tak, závod 311, no tak už je to jedno. Tak prostě dáme tuhle tu mapu. Nicméně ten rozdíl uvidíte i tak. No, je to Conquest. Tak se na to mrknem. Pokud tam tedy najdem. A doufám, že už ano. U toho loadingu by člověk opravdu snad i zhubnul. No, tak dobrý. Tak, jsme tam. Najdu nějaké takovéto místečko, které bude. No, tady už vlastně vidíme takový ten hlavní rozdíl v té ostrosti. Prostě ta hra je vyloženě ostřejší. Támhle se můžeme podívat, jak vlastně hoří vozidlo a na samotný i ten oheň. Takže takhle vypadá hra na Xbox One. A ještě se podíváme. Hod to tady zlikviduju. Nezlikviduju. A jo, tak tady aspoň trochu vidíte, jak vlastně odskakují ty kousíčky, ono se to nezdá. Ono samozřejmě lepší by byl tank, ale tady už je vidět i samotná ta destrukce, když skutečně nejde jenom o nějaký ten kousíček, který odlétává, ale opravdu, no, tak tady vidíte spoluhráče, který asi nechápe, co se děje. Tak se na tu mapku můžeme ještě víc podívat.
Jinak co se týče nějakých pohybů stromů, listů nebo něčeho podobného, no, něco tam je, ale žádná hitparáda to není, takže budeme to brát tak, že je prostě bezvětří. Mapa už teda celkem hodně zdemolovaná. Tak. Takže co se týče těch hlavních rozdílů, tak určitě hlavní rozdíl je v té ostrosti. Přeci jenom na Xboxu 360 je ta grafika taková, no jak bych to řekl, taková, no prostě mlhavá. A tady už je ta grafika ostřejší, jak můžete vidět. Tak ty frajere. To jsem ho nepřetlačil, ač jsem se snažil. Tady už je ta grafika ostřejší, i ta samotná fyzika, ta demolice objektů je rozhodně na lepší úrovni, ještě aby nebyla, když je to nová konzole. Nicméně samozřejmě musíme brát v úvahu, že to jsou teprve začátky, takže po několika měsících ty hry zase určitě budou někde jinde. Tohle jsou teď vesměs takové ty začáteční, kde to spíš testujou. Takže zrovna Battlefield 4 určitě nepatří k těm skvostům, protože ten vychází na více platformách, třeba takový Rise, ten co se týče grafického zpracování, tak ten už je někde jinde, ale samozřejmě podstatná je hratelnost, ne grafické zpracování. Ale tady se aspoň můžeme podívat, že opravdu to běží kolem těch 50 snímků za vteřinu, samozřejmě nějaké ty poklesy tam jsou, na to je odborník kamarád, který snad pozná každý jedno FPS, které poklesne. Já to pozoruji skutečně až v momentě, kdy už se prakticky člověk jako nemůže nějak moc plynule hýbat, ale nicméně myslím názoru, že pod 30 to tedy nepadá. Ale zrovna tohle je třeba jedna z map, kde ty poklesy jsou znatelné na tomhletom závodu 311. Mohl bych třeba i něco hrát, nicméně tady mě spíš dělo to samotné srovnání, jinak se to ničím neliší, akorát samozřejmě tou ostrostí a tou destrukcí toho prostředí. Takže myslím si, že to je toliko k tomu nějakému takovému menšímu srovnání a já se u dalších videí s váma budu těšit na slyšenou.